dítě se nám narodilo, proroctví se vyplnilo, na nebi nové slunce nás štěstí naplnilo. Nového léta vinšujem, syna neb, dceru darujem, léto mine a pomine. Dobrého vám přejem. Abychom k vám ze zdrob přišli a vás ve zdraví zas našli, léto mine a pomine. Pobudeme tady spolu, připijem jeden druhému, radujme se, veselme se. V tomto novém roce, radujme se, veselme se. Na kterou všichni tady na náměstí tady Masaryka ve dvoře Králové nad Labem čekáme. A to je rozsvícení vánočního stromu. Já bych ještě předtím, než se tady ten krásný smrk rozsvítí, pozvala na pódium pana starostu Jana Jarolíma. S nímž ten strom rozsvítíme. Takže přivítejte pana starostu. Dámy a pánové, vážení spoluobčané, milí Králové Vánoce, rád bych vás po čtvrté pozdravil jménem celého vedení města z tohoto místa u příležitosti slavnostního rozsvícení vánočního stromu tady u nás na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka. 1, 10, 9, 8, 7,